Je Silvestr. Čas pro veselí. Posádky věnce rozvěšily a naleštily pak parkety. Na obou stranách barikády chystá se něco kanonády a ohňostroje a rakety. Tam jako tady oběť době, deformované k nepodobě, tam jako tady ideje. Tady je tam, co důkaz ctnosti, smích skřeče, já se povinnosti, jen ze zoufalství naděje. Zde nebo onde hněte lepku a nutí ústa do úšklepku pár unavených písařů. Oni ti to vzdechnou stokrát, jen ještě jednou pro tentokrát pít s růdou k smíchu císařů. Zde nebo onde, tam i tady lid upíjí se do nálady, pospíchá se veselit, zatímco při půlnoční sklence svět samozvané prominence pohrdá tím, co zveselit. Na obou stranách barikády smějí se lidé tvaru klády, jež vězí v oku soupeře. Všichni, kdo křivou hubu mají, vždy na zrcadlo nadávají, ať tam či tady. V důvěře, že křivá huba kláda v oku, v podstatě patří jejich soku, své chyby jemu přidělí a čistí jsou hruď píchou dmese. Číž vzhůru, panstvo, napijme se. Je Silvestr, čas veselý.